Stanley Berkovec, který tady spolu s vámi slaví 15 let hanbaku v České republice. A kdo první přijde říct, kolik let úspěšné existence slaví hanbak v České republice, má u mě budku na ptáka. Milé dámy, budka je tady pro vás připravená, nebo pánové. Tak gratuluju, to je, pozor, je těžká opravdu, jo, je to z osiky a je to opravdu 5 let to vydrží, je bytelná, krásně, jako. Tak, no. Tak gratulujeme, děkujeme. Děkuju, hezké Vánoce. Dobrý den, mám velmi jednoduchý dotaz. Kolik let svého úspěšného působení slaví Hornbach v České republice? Slaví 15 let. Výborně, skvělý. Tak ahoj, můžu ti přidat tuhle ptačí budku ještě k tomu balonku? Chceš takovou? Jo. A řekneš mi něco, třeba ahoj? Řekni. Nebo jak se jmenuješ? Jen. Jmenuji se Tereska, jsem ze Šumperka. Tak Teresko ze Šumperka, já ti takhle dám tuhletu budku, doufám, že ji uneseš. Uneseš ji, to je těžká. A dej ji někam na stromeček, na zahradu, nebo někam, kde v ní můžou bydlet síkorky, jo? Tak ahoj. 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 Děkujeme. Tak to byla Tereska ze Šumperka, děkujeme. Jak dlouho si myslíte, že působí Hornbach v České republice? 15 let. Výborně. A vidím, že sem chodíte, že máte nakoupeno, to je dánská jedlička? Ano, přesně tak, na Vánoce. Obrovská výhoda, neopadává dlouho jehličí. Tak, budka od mistra inženýra Jiřího Vodlíčka je vaše, gratulujeme. Děkujeme, díky moc. Přejeme krásné vánoční nákupy. Pěkné svátky, vám tež. Naschledanou. Helenko, tobě taky gratuluju, ahoj. Ona se stydí, ale my víme, že to je Helenka. Takže další šťastný zákazník, který dostal pozornost k 15 letům Hornbachu. Přeju vám dobrý den. Já jsem viděl, že vás vyloženě zaujala ta práce s motorovou pilou. Velmi. Ten motor, to je kouzlo, když to člověk slyší a vidí a toho člověka, jak to ovládá, to je fantastický. On si k tomu klekne, krásně se to vyměří očima, vybere. To já neumím, taky se to snažím, ale dělám s tou pilou jednou za čas, ale on je vidět, že je profik, že to fantasticky ovládá jako. No ale vy jste určitě šikovný kutil, protože jinak byste nenakupoval v Hornbachu. Já v Hornbachu chodím léta, tady v Olomouci dlouho, v Brně mám s ním velmi dobré zkušenosti. Už kdysi ve Vídni, když jsem jezdil, tak tam vznikl, pamatuju si to a byl jsem potěšen, že vznikly Hornbachy u nás. Tak právě díky takovým zákazníkům, jako jste vy, kteří ho podporují, už má za sebou 15 úspěšných let v České republice. Já jsem z Brna a sem jezdím do Olomouce každý dopoledne v sobotu, vždycky se podívat, projdu si to a jsem tady velmi rád. Tak vám děkujeme za ty návštěvy a budka je vaše, děkuji, prosím. Děkuji, jsem potěšen a ať se daří Hornbachu. Naschledanou.